Projekt e-bezpečí je národním projektem zaměřeným na prevenci rizikových komunikačních jevů spojených s internetem se zaměřením na cílovou skupinu dětí. Nicméně v posledních letech jsme začali realizovat vzdělávací akce také pro dospělé, pro seniory a pro další cílové skupiny. Naši lektoři jezdí do škol, kde představují jednotlivá témata, jako je kybergrooming, sexting, kyberšikana. Například kyberšikana. Kybergrooming je prezentován nejčastěji na kazuistikách, které poutavou formou přiblíží jednotlivé fenomény. Vzdělávací akce, které pro školy zajišťujeme, jsou zaměřené na problémy, které se aktuálně týkají dané cílové skupiny. Je to tematika kyberšikany, pro děti základní školy se pak dále zaměřujeme na sexuální útočníky, kteří se pohybují v rámci virtuálního prostředí, a pro starší děti tematicky směřujeme k vlastně sociálním vztahům, partnerským vztahům a sem spadají témata týkající se internetového pronásledování, sextingu a tak dále. Projekt e-bezpečí provozuje internetové stránky, které naleznete na adrese www.ebezpečí.cz. Na těchto stránkách najdete informace o kyberšikaně, o sexuálním zneužívání dětí, o dalších fenoménech, ke kterým patří například sexting a témata spojená s ochranou osobních údajů na sociálních sítích a podobně. Projekt e-bezpečí rovněž provozuje online poradnu. Tato poradna ročně řeší přibližně 150 až 200 případů zneužití informačních a komunikačních prostředků k poškození jiných osob, přičemž velkou část tvoří kyberšikana a úniky intimních materiálů do prostředí internetu. Díky finanční podpoře nadace Vodafone jsme v roce 2013 zrealizovali 57 vzdělávacích akcí pro více než 2400 žáků.